to 20 minut, co energetická vlna způsobila kolaps elektrické sítě. Potřebujeme někoho, kdo zjistí, o co tu přesně jde. Nechcete snad povolat toho, koho myslím? Nemáme na výběr. Co je to za... Vy tady velíte? Ano, jsem. Omyl. Jsem... Já tu velím. Hele, chlape, neuvědomuješ si s tím... Pardon, majore, jak se jmenuješ? Velím, nikoho nezajímáš. Letos v listopadu. Tady policie! Mňau? Au, to ne. Tak hele, chci vysvětlení. Zdá se, že budu muset zachránit vaši planetu. To je všechno? Ne, ale dík za optání. Ajaj. Od producenta filmu Rychle a zběsile. Každý hrdina nějak začínal. Koukněte, dneska mám už 9 milionů kroků. Ježek Sonic. Zapni se a buď ticha. Jak dlouho ještě? Nemůžu dýchat. Vy v té tašce máte své dítě? Ne. Teda dítě tam je, ale není moje. Není vaše? Smrdí tu deodorant a nějaký starý sendvič. Brzy v kinech.